Ale co kdybych tím, pane Mazač, tím králem uhnul tady, ha? No to, tak stejně Matí bílej král, no a je to hotový. Ježiš. Klíče jsou na světě. Pro pána krále, tak proto oni potvory ani necinkli, když spadli do piva. No jo. No víte lidi. Ty ale teď budou odmíkat, co? Jak to? No, když se tak hezky namazali.